chceme lidi příběhy. Narozeniny. To bude Miška koukat, jaký krásný dort se mu upekl k narozeninám. Mňamózní medovník s marmeládou, ten má Miška úplně nejvíc nejradši. Chybí už jenom svíčka. Takové nadělení. Miška přece nemůže slavit narozeniny bez dortu. O, dneska mám narozeniny. Jupi, jupi, jupi. No už to mám. Upeču mu nový. Tak rychle, než se Miška vzbudí. Dobré ráno, neděde. Dobré ráno, Miško. Co děláš, nedvěde? Ale utírám sklenici od marmelády. A na co pak si potřeboval marmeládu? No, chtěl jsem si ji namazat na chleba, jenže se mi celá vyklopila na zem a víc marmelády už nemáme. No to je nadělení. Došla marmeláda a zrovna dneska, když je ten významný den. Významný den? Ano, máš pravdu. Jeden jako stvořený k vaření marmelády. Buď tak hodný, Miško, a skoč natrhat jahody. Já zatím připravím sklenice. No, tak, tudy. Vždyť mi nedvěd ani nepopřál k narozeninám. To je teda moc divné. Určitě si vzpomene, až se vrátím. Teda, doufám, že Miška netuší, co pro něj chystám. To by nebylo žádné překvapení. Miška má dnes narozeniny, narozeniny, narozeniny. Dort upeče se do půl hodiny, do půl hodiny, do půl hodiny. Už jsem tady, nedvěde. Miško, to nám nebude na marmeládu stačit. Mohl bys prosím tě nazbírat ještě tenhle košík? Muziky! To bylo okloubek. Rychle zamest stopy. Tak, paráda. Miška bude mít velkou radost. Mně se zdá, že jsi na něco moc důležitého zapomněl. Myslíš, Miško? No, víš, zapomněl jsi, že já mám... Že máš rád maliny. Malinová marmeláda je přece tvoje nejoblíbenější, ne jahodová. Musíme ty maliny skočit natrhat. Běž, prosím, napřed. Já tě hned doženu. Nedvěde. Och jo. Málem ses nám spálil, dortíku. Nedvěde. Utíkej pro jahody, skoč pro maliny, máme den vaření marmelády. A na mě se dočista zapomnělo. To jsou ty úplně nejvíc nejhorší narozeniny, co jsem kdy měl. Hotovo. Hurá za Miškou, ten bude překvapený. Snad se nezlobí, že jsem ho pořád někam posílal. Miško! Miško! Tady jsi. A máš ty maliny. To mám. A víš, co ještě mám? Narozeniny. Jenže na to ty jsi úplně zapomněl. Miško. To je krása.
Kanada, všechno nejlepší, Myško. Tak ty jsi na mě nezapomněl, nedvěde. Já měl pro tebe dort připravený už ráno, jenže mi jaksi omylem spadl na zem. Tak jsem musel rychle upéct nový a... A proto jsi mě pořád posílal pryč. Ano, mrzí mě, že ti to bylo líto, ale jsi můj nejlepší kamarád, tak jsem chtěl, aby byl ten dort veliké překvapení. Moc děkuju, nedvěde. Něco si přej. Tohle je ten úplně nejvíc nejlepší narozeninový dort, co jsem kdy měl. Míška má dnes narozeniny, narozeniny, narozeniny. Dort spořádáme do půl hodiny.